Tak zdravím vás lidičky u hry Arctic Commander, jestli se nepletu, takhle to je. Navíc jim to vím tábořiště, nebo jak bych to řekl, zase se někdo bude smát, ale to mě vůbec nevadí. Hra je free play, dneska mi to přišlo na mail, takže kdo chce, může si ji stáhnout z VarZen. Tak tady mu proběhneme těmahle blbostma. A omlouvám se za to, že jsem se tady neskrčil, že jsem kouřil u toho, takže nějak jsem nějak si obstojně, docela slušně prošel tenhle tutoriál ve výcvikovém táboře. Co jsem tak koukal na YouTube, tak hra je, jak bych to řekl, normálně nás trošku si bere z Black Opsu, protože až budete hrát, tak budete používat vyspělou techniku. Tady jsem si myslel, že si mám vzít nějaký náboje nebo něco takového. Jako ty létající vrtulníčky, či co to je. Tak. Tady to všechno vystřílím ještě na dálku, to mi moc nepůjde. Taky mě to připomíná Kotko jedničku, nebo ve dvojce tam se chodilo taky přes tréninky, jinak vás to nepustilo dále. Tady si vezmeme bazuku na tohle, nebo vzal jsem si bazuku, abych byl přesnější. Což... No. Na chvilku jsem nevěděl, kam mám jít, takže i když tam jsou šipky, že jo, já to můžete říkat, ježiš, to je hlupák. A jen tak pro zábavu, aby se neřeklo. Ještě ubereme zvuk, teda tady jdu nastavím. No a tady se pobavím, konečně s živejma botama. Myslel jsem, že tady zdechnu, nakonec jsem je všechny sundal. Sice velmi, ale velmi blbě. Což byl docela děs. Jako hratelnostně je to hodně dobrý. Máte tady i jako medal od Warfighteru. Pravej či levej? Za chvíli budu končit, takže se s váma rozloučím, jinak u mikrofonu je Jezdec 12. A ještě vám přinesu brzy nějakou ochutnávku přímo jako z onlineu, z nějakého modu, u Deathmatch nebo Dominance a tak dále.
Tak tady jsem dostal nějaký perky či co. A to je tak všechno. Takže se mějte.